Takže určitě všichni, kdo máte rádi Foglara, znáte knížku Hoši od Bobří řeky. To je úplně legenda. Ale ta knížka má i pokračování a to pokračování se jmenuje Strach nad Bobří řekou. Jsme rok po založení Hochů a do Česka vtrhne německá armáda. Samozřejmě, že všechny spolky Němci zakazují, všechny spolky jsou pro ně nebezpečné a proto se naši hoši uchylují do takové jakési ilegality, ale nejprve se schází v té své rokli úmluvy a tady společně s Rikitanem si slibují věrnost, že nikdy nezradí, že budou navždy mezi sebou přáteli a vždy si ve všem pomůžou. Rikitan jim také dole v rokli při malém ohýnku představí nový program, který hoši budou plnit a je to druhých 13 bobříků odvahy, samozřejmě ne odvahy, ale všeho možného, co Roy dokázal. A on totiž nedokázal jenom těch 13 základních věcí, které plnili loňský rok, ale on dokázal samozřejmě mnohem, mnohem více a to se právě teďka v rokli úmluvy hoši dozvěděli. A dozvěděli se o dvou prvních bobřících. Dokonce jedne z těch dvou bobříků byl 26., to znamená poslední, to byl bobřík věrnosti. Ten obnášel to, že hoši musí celý rok zůstat věrní svému sdružení, nesmí ho zradit, nesmí ho opustit a tak dále. Takže to byl asi jeden z nejsložitějších a nejdéle trvajících bobříků. Samozřejmě, jak už to bývá, nebo bývalo i v první knize, tak cestou do té rokle hoši hráli různé hry, protože jejich náplň činností byla velice bohatá. Takže těžká doba postupně začala dopadat nejen na dospělé obyvatele Československa v té době, ale také na spolky chlapecké a dívčí a prostě všechny tyto záležitosti, které mohly podle nepřítele směřovat k rozvratné činnosti proti němu, byly zakázány a v podstatě hrozilo, že budou zakázáni i hoši od Bobří řeky. Oni však nebyli žádná velká organizace, takže zatím stále ještě drželi pohromadě a snažili se na sebe moc neupoutávat. Našli se ovšem i tací spolužáci, kteří na ně pokřikovali, budete rozpuštěný, budete zakázaný, ha. A to docela hochy děsilo. Přesto dále konali své výpravy a dále na těch výpravách hráli hry, které vymýšlel Rikitan, dítě v obleženém táboře, odhazování dřívek a podobné. Takže všechny tyhle hry jsou v té knížce popsané, to znamená, to je docela pěkný návod pro činnost nějakých teďka spolků a organizací. Ale jeden velký problém nastal v okamžiku, kdy jim domovník doporučil, aby opustili svou klubovnu, protože nechtěl mít nějaké problémy. To se nakonec tedy stalo, hoši ztratili střechu nad hlavou a začali pátrat po okolí, kde by se mohli uchýlit pod střechu při podzimních, až nastanou nějakých plískanicích a případných mrazech. Rikitan jim stále ještě dával další bobříky, takže 13. bobřík už z minulého vyprávění byl bobřík indiánských měsíců, kdy hoši museli naučit se znaky a popisy jednotlivých měsíců a teďka dalším bobříkem byl bobřík hmatu. To byly kartonové čtverečky, trojúhelníčky a kolečka, které musely být po slepu rozděleny na správné hromádky. Kdo to dokázal za nejlepší čas, tak ten čas byl nastaven jako rekord a kdo ho potom překonal, tak získal tohoto v podstatě 15. tuším bobříka. Takže hoši, jak už jsem říkal, přišli o klubovnu, museli ji vyklidit a jako úkol si stanovili, že si najdou klubovnu novou, kde by se mohli scházet, když bude nepříjemné počasí. Vyráželi tedy do různých míst a dokonce se jim nakonec zadařilo.
Honili je totiž tzv. Přístavní povaleči, což byli chlapci, kteří jim záviděli jejich činnost a stále se snažili je nějak podrážet a zesměšňovat. A dva tito pronásledovaní hoši nastoupili do loďky k jakýmsi dívkám, které tam pluly, a oni je dovedli až k tzv. Strašidelné věži, kde jim řekli, že ta věž je prázdná, že by teoreticky tam tu klubovnu mít mohli. Slovo dalo slovo, odpoledne nebo druhý den na schůzce to řekli Rikitanovi, šli se tam všichni společně podívat a skutečně našli i jakéhosi správce té věže, který ovšem říkal, že už není placen za ochranu věže, opravu a tak dále, takže v podstatě věž už ho nezajímá a že si tam tedy tu klubovnu udělat můžou. Vši se tedy dali do vyklízení místnosti a nakonec postupně tam ze staré klubovny přenášeli všechny své věci, a tak, aby je nikdo neviděl, protože by to samozřejmě vyvolalo rozruch přinejmenším u těch přístavních povalečů, takže potají po jednotlivcích odnášeli ze své milované klubovny věci do své nově nalezené budoucí klubovny. Takže při jednom stěhování ze staré klubovny došlo ke katastrofě. Jirku s Vilíkem přepadli přístavní povaleči a vzali jim dvě jejich židličky, které si právě odnášeli. O to by ani tak nešlo, ale důležitý bylo, že ty židličky měly otvírací prostor a ve Vilíkově židličce byla schovaná posměšná báseň na nacistické Německo, a v té době se kvůli této básni zatýkalo a lidé byli i popravováni. Vilík byl potom velice nešťastný a nakonec po nějaké době se svěřil i hochům, i Rikitanovi. Jinak vlastně dění kolem hochů od Bobří řeky pokračovalo, byly vyhlašovány nové úkoly pro 13 bobříků. Jeden byl bobřík signalizace, tam se učili znova Morzovu abecedu a signalizaci praporkama a podobně. A později při jedné výpravě byl vyhlášen také bobří žízně, to znamená párném dní 6 hodin se nenapít. Hoši kromě výprav do určitých tábořišť, jak nazývali svá místa, začali podnikat také výpravy, při nichž přenášeli táborové vybavení směrem k sluneční zátoce a schovávali si je tam asi na půli cestě v jednom opuštěném, nebo ne opuštěném, ale osamoceném stavení, kde žili nějací staří lidé a byla celkem jistota, že tam nikdo nebude hledat, tak tam si ty věci dávali do takového jakoby meziskladiště. Jednoho dne se jim naskytla příležitost, že Žanda Lubeš, což byl jeden z přístavních povalečů, řekl Jirkovi a Vilíkovi, že ví o jejich židličkách, ale že výměnou za ty židličky po nich požaduje, aby mu řekli cestu do sluneční zátoky, že tam bude oprázdněny tábory se svými kamarády v jejich blízkosti. Oni samozřejmě z této myšlenky byli zděšení a všechno řekli Rikitanovi i hochům a začali pátrat, protože ten Žanda je ještě s jedním klukem se zavázanýma očima dovedli do míst, kde byl dvorek, a tam odsaď jim ukázali druhý dvorek, kde ty židličky skutečně byly. No a hoši tedy začali pátrat a jedinou stopu, kterou měli, byla ta, že v blízkosti, kde už jim Žanda potom sundaval ty šátky z očí, tak byl nějaký dvůr, kde byl velice cítit terpentín, benzín, petroly nebo něco podobného. To se nakonec podařilo vypátrat úplně omylem Šťourovi, který nesl do vzdálené části města pro tetičku nějaké věci a shodou okolností tam ten zápach ucítil. Takže teďka v klubovně se hoši domlouvali o tom, že se sejdou u těch míst, kde právě tento zápach byl cítit, a potom, že budou prohledávat jednotlivé dvorky, aby se jim nakonec podařilo snad najít ten dvorek, v němž jsou ukryty ty židličky, ale hlavně ta báseň smrti, jak byla ta protinacistická báseň v té době nazývaná. Takže když se tuto zprávu hoši dozvěděli, tak všichni vyrazili hledat v okolí toho dvora. Nakonec se jim podařilo najít dvůr, v němž byly židličky uložené.
Vrátili se tedy k sobě do klubovny a postupně dohodli nějaký strategický plán. Vydali se tam tedy Jirka s Vilíkem a spolu s nima Mirek, který jim nakonec pomohl židličky dostat přes zeď do druhého dvora a oni s nima mohli tam odsaď odejít. Co se ovšem nestalo? Ve dvoře viděl konání těchto hochů muž, který měl přezdívku udavač. Aspoň se tak domnívali, že to je on, protože ten konkrétní udavač, který udával Němcům české lidi a podobně, tak nosil na sobě jakousi bundu s dvěmi pruhy na rukávech. A právě ten člověk, který je tady viděl, tak takovou bundu měl na sobě. Hoši potom samozřejmě si dávali větší pozor a dokonce, když potkali Žandu Lubeše, tak on už věděl, že židličky na dvoře chybí a vznikla mezi nimi jakási rozepře na to téma. Vilík samozřejmě v okamžiku, kdy židličku dostal, tak okamžitě vyndal onu báseň, roztrhal ji na kousíčky a celou cestu zpátky vhazoval ty kousky jednotlivě do kanálů. Hoši podnikali další cesty, dokonce jednu dvoudenní s přespáním, kde byl další bobřík vlastně uveden v život, a to sice bobřík ohně, kdy za deště měli hoši povinnost nebo za úkol rozdělat ty svoje malé hraničky, které si vystavili, a měli na to pouze 13 sirek. Nepříjemná, velice nepříjemná věc ovšem nastala v okamžiku nebo situace, kdy jim Rikitan řekl, že mu přišel vlastně povolávací dopis o tom, že musí nastoupit do říše na službu Němcům, jak už to tak v té době bývalo. Takže velice vypadalo to s táborem ve Sluneční zátoce ohroženo. Hoši řekli, že musí něco vymyslet, že se vzeptají rodičů. Rodič jednoho z chlapců dělal na nějakém úřadě, takže se pokusí nějakým způsobem Rikitana z této povinnosti vyvázat, ale zatím stále ještě nebylo jasno, jak celá situace dopadne. Hoši stále podnikali výpravy za město, stále se skrývali před přístavními povaleči a neustále hráli nové a nové hry, které Rikitan vymýšlel, a vždy na konkrétní místo byla ta hra přímo napasovaná. Takže obrovské nadšení mezi hochy vyvolala zpráva, že Rikitan nebude muset do říše. On se s nikým nepodělil o principu toho, jak se vlastně z té služby vymanil, ačkoliv v knižce je to popsáno. Luďkův otec společně se svým přítelem zlikvidovali jeho kartu na úřadě a tím pádem vlastně byla vymazána Rikitanova osoba. Nastaly prázdniny a hoši tedy vyrazili do Sluneční zátoky. Cesta jim trvala 3 dny, po cestě samozřejmě vzali zásoby a zařízení uložené na samotě a dostali se až do Sluneční zátoky, kde našli své původní loňské vybavení, to znamená podsady ke stanům, kůly ke kuchyňskému stanu a podobně nepoškozené. A o to rychleji se jim podařilo tábor vybudovat. Probíhaly zde už i nějaké hry, hoši velice rádi navštěvovali místa, která byla pověstná nějakými loňskými událostmi, například bažinu, k níž šli při bobříku odvahy, louky nebo vrcholky, na níž poprvé zněla píseň úplňku a další místa. Na nákup jezdili do míst, která byla vzdálená zhruba 3 hodiny poměrně namáhavé chůze, a sem si nechávali posílat i dopisy od rodičů. Jednou noci ovšem došlo k velice zajímavé události. Jeden z hochů byl v noci probuzen štěkotem psa 9 šrámů, který tam z hochy byl, a zjistil, že je otevřená bedna s chlebem. Spočítali chleby a bylo jich tam ale zatím stále tolik, kolik mělo být. Říkám spočítali, protože on probudil také Rikitana. Šli si potom tedy lehnout a ráno, když počítali chleby znova, tak tam chyběl jeden bochník. Byly kolem toho různé dohady, dokonce se mluvilo, že opět řádí zelená příšera, no ale všechno se to přešlo. Při jedné cestě na nákup hoši našli u bahniska stopy okovaných bot a když kontrolovali všechny boty v táboře, tak ani jedny ty boty neměly okované podrážky, a to už bylo velice zajímavé, protože Sluneční zátoka byla vzdálena skutečně několik
kilometrů těžkého terénu a tak dále, takže nepředpokládali, že by tam někdo mohl být a to u nich vyvolalo poměrně velký rozruch a už se necítili ve sluneční zátoce tak bezpeční, jako původně, když tam přišli a dostali strach, zda nejsou někým sledováni. Jednoho dne při cestě na nákup hoši zjistili v krámku, že se po nich někdo vyptával a když chtěli popis po té paní prodavačce, tak v podstatě se dobrali k tomu, že se jednalo zřejmě o přístavní povaleče. Dokonce zjistili, že tam měl údajně být i člověk s prouhatou bundou, kterého znali pod přezdívkou Udavač, jinak to byl Zinek Greislinger, který skutečně v celé staré čtvrti působil jako udavač. Hoši tedy dostali poměrně strach, všechno tohle řekli Rikitanovi a uvědomili si, že se musí částečně stišit ve svých činnostech. Při jednom dalším vyhlášeném bobříku, což byl bobřík barev, kdy hoši měli za úkol najít nějaké přírodní barvivo o barvicní látky, tak dokonce dva z našich hochů, kteří postupovali po protiproudu řeky, tak zahlédli přístavní povaleče, jak se tam potulují v bažinisku. A bohužel další týden nákupčíci, kteří šli z města, byli přístavními povaleči viděni. Oni tedy naštěstí ducha přítomně tam z toho místa uprchli a šli tedy do své sluneční zátoky někudy jinudy. A až do konce jejich tábora, který končil vlastně poslední den prázdnin, naštěstí se tam přístavní povaleči nedostali a neodhalili jejich sluneční zátoku. Přesto už ten závěr tábora byl takový na vážkách, hoši se báli, nemohli si pořádně hrát své hry, nemohli si zpívat u ohňů a bylo to všechno takové ve strachu. Když potom byl zvolen nebo vyhlášen ještě další a další bobřík. Jeden byl bobřík mršknosti, to bylo, že hoši házeli na jednoho zvoleného míčky a on musel uhýbat. Když určitým počtu míčku uhnul, tak ulovil toho bobříka. A další bobřík byl bobřík slepoty, kdy 2 hodiny se obličejem převázaným šátkem musel hoch zůstat sedět ve stanu a nesměl se zúčastnit nějakých těch radovánek tam v táboře. Takže toto byli bobříci, kteří byli vyhlášeni na táboře. Tábor skončil a hoši se odebrali zpátky. Šli opět okolo té samoty, tam si zanechali své věci u těch lidí, ty byly velice vstřícní. No a když hoši došli do staré čtvrti, tak bohužel se tam situace moc nezměnila, spíše přitvrdila. Přístavní povaleči na ně stále pokřikovali, dobírali si je a vyhrožovali jim, že na úřadech se teprve ukáže, jak to všechno z hochy od bobří řeky, jak pejorativně na ně pokřikovali, dopadne. Riky tam byl dokonce volán na nějaký úřad, kde byl vyslýchán, ale úhybnými manévry se mu podařilo z toho dostat. V září potom přišel další příkaz, že všichni mladí nebo děti školou povinné musí být v nějaké organizaci a ta organizace vždy samozřejmě byla organizace nepřítele. Měli to vést dospělí lidé, kteří většinou byli členy takzvané vlajky, což byla německá organizace, která tady vlastně převzala scout a tak dále a tak dále. A i když tam byl požádán, zda by takovou organizaci nevedl. Ono se té organizaci moc nedařilo, ačkoliv vznikla, takže teďka malinko měli hoši od bobří řeky takové alibi, že vlastně oni jsou součástí té organizace a mohli se tímto způsobem určitým otázkám, které na ně byly kladeny, vyhnout a odpovídat jim právě takto vyhýbavě. Takže na hochy od bobří řeky se mračno stahovali i nadále a jednoho dne Luděk nepřišel na schůzku a roznesla se zpráva, že jeho otec byl zatčen. Mezi hochy samozřejmě to vyvolalo velký rozruch a strach o Luďkova tatínka, který se tak hezky postaral o Rikitana. Ale postupem času i Luděk začal opět na schůzky chodit. Schůzky konaly samozřejmě opět tak, aby je nemohli přístavní povaleči najít. A Rikitan vyhlásil dalšího bobříka,
tentokrát bobříka signalizace. Co Jet nechtěl, mračna se stahovaly i nadále a jednoho dne byla bohům od bobří řeky nepřítelem zabavena klubovna. To bylo velice nepříjemné, protože tam měli ještě 3 stany, které už tam donesli mezi tím, a to všechno zůstalo v klubovně a zůstalo to tam pod zapečetěnými dveřmi. Ovšem, co tam ještě zůstalo, byla kronika z posledního tábora a hoši měli velkou obavu, že už se s ní nikdy nesetkají. Začali sice podle paměti psát kroniku novou, ale sami věděli a tušili, že už to nebude ono. Místo teda ve věži se začali scházet v další, ještě temnější čtvrti, která se jmenovala Závětří. A jednoho dne Ricky tam přinesl trošku povzbuzující zprávu, a to sice, že v místní hospodě na dvorku našel pro hochy novou klubovnu. Rychle se tam tedy vydali a zjistili, že skutečně ta klubovna tam je a k dispozici jim bude. Měli tady dokonce i klid od udavače, protože ten takhle daleko do takovýchto zapomenutých čtvrtí nechodil, ačkoliv slyšeli, že se účastnil i zabavování majetku těm různým spolkům a klubům a podobně. Dokonce se doslechli, že na jednom tržišti ve staré čtvrti on prodává některé věci, některé starší stany a tak dále, ale nikdy se jim nepodařilo tam na něj natrefit. Ludkův tatínek se mezi tím vrátil z vězení, ale byl pohublý a byl velice zamlklý a nikomu v podstatě, kromě toho, že zažil věci, které už by v životě zažít nechtěl a do smrti si je bude pamatovat, tak nic jiného neřekl. Takže závěr knihy už potom přišel velice rychle, už je tam takový zhuštěný. Hoši se rozhodli, že podniknou velice nebezpečnou cestu do své věžní klubovny a také ve třech se jim to podařilo. Vynesli tam odtud stany, které tam zůstaly, a vynesli také kroniku. Když potom Ricky Tan na jedné schůzce řekl hochům, že tábor v jejich milované sluneční zátoce v pořadí třetí se uskuteční. Uskuteční se pod pláštíkem pomoci ve vesnici Přižních, což určitě bylo v té době potřeba, každá ruka, protože mnoho mužů odešlo do války, mnoho mužů odešlo do říše a proto budou v tomto ohledu částečně krytí. Stále konali výpravy jednodenní, dvoudenní, přitom stále pořádali různé soutěže. A když potom nadešla chvíle a oni vyrazili vlastně do svého skrytého skladiště a potom dále do sluneční zátoky, tak ještě po cestě došlo k jedné nebezpečné takové záležitosti, kdy odhalili, že stopují 3 přístavní povaleči. No a když se jim podařilo je chytit a jakoby zajmout, tak ti přístavní povaleči začali vyhrožovat a začali dokonce říkat, že vědí o tom, že někdo z nich vnikl do staré věže. Oni ty povaleče potom pustili a když tohle to všechno říkali Rikitanovi, tak samozřejmě, že z toho byl také jako přepadený, ale řekl, že vlastně udavače už zatkli za to, že rozprodával ten majetek a že vždycky by ještě mohli říct, že z té věže ty věci odnesl před nimi udavač a oni, že tam vůbec nebyli. A bylo by to tvrzení proti tvrzení. Když tedy se dostali opět do sluneční zátoky, kde prostě projevili opět tu svoji obrovskou radost, že jsou na místě, prostě, že ta místa, která už po třetí za sebou navštěvují, jsou nezměněná, jsou stále tak krásně divoká, přírodní, tak se dali do stavby tábora. No a druhý až třetí den tábor dostavili a jedni nákupčíci vyrazili do městečka, vlastně do obchodu. No a když se tam dostali, tak opět nemilá zvěst paní z obchodu jim řekla, že je tam někdo hledal a že se po nich ptala hlavně po Ricky Tanovi. Oni tedy od ní se pokoušeli zjistit, o koho se jednalo a zjistili, že to tentokrát nebyli přístavní povaleči, ale byli to nějací přisluhovači té vlastizrádné organizace Vlajka.
S touto informací se vrátili do tábora a tam prostě opět měli další takovou jobovou zvěst pro Rikitana, ale ten nakonec řekl, že všechno, co teď vypadá zle, tak nemusí vyloženě zle dopadnout. Tábor se odehrál opět v klidu. Nikdo je tam nepronásledoval, nenašel a ne, v podstatě nerušil. Byl tam vyhlášen poslední bobřík, což se jmenoval bobřík uloupených míst. To obnášelo sehnat 50 pohledů měst z pohraničí, které zabavil nepřítel, což samozřejmě vyvolalo zase další takovou sbírkovou vlnu. A když končil tábor, tak hoši si uvědomili, že vlastně pomalu stárnou a že nevědí, jestli ještě další sezónu, další rok vydrží spolu. Přece jenom už 3 roky byli v tom sdružení, někteří začínali jako 12-letí, někteří 11-letí. Ale Rikitan si vzal slovo a řekl taková ta památná Foglarova slova, že kdo je duší chlapcem, tak chlapcem zůstane až na dosmrti a že další generace chlapců budou číst v jejich kronikách, budou také lovit bobříky, stejně tak, jako lovili oni, a že se vlastně na hochy od bobří řeky nikdy nezapomene. To je poměrně svatá pravda, protože už to bude 100 let, co vyšli hoši od bobří řeky a na táborech skautských se stále ti bobříci loví a stále se hrají stejné hry, které vymyslel Foglar právě tady pro svého bobří řeky. Ono to vypadá dost fantastně, tady ta kniha, že jako velké dobrodružství, velké hrdinství, a možná, že by někdo tomu ani nevěřil. Ovšem, pravda je taková, že je to z 90% obsáno z kronik a vlastně kronik dvojky a že skutečně tyto příběhy, to znamená s tou věží, s tím vyniknutím do ní a s těma dalšíma dobrodružstvíma se doopravdy odehrály. Takže to není smyšlenka a myslím, že kdo přečet knížku a zajímal by ho ten osud skutečný, tak může si sehnat jakoukoliv takovou tu autobiografickou nebo biografickou knihu o Jaroslavu Foglarovi, případně o jeho dvojce oddílu, a tam se dozví přesné podrobnosti těch jednotlivých událostí, které jsou v té knize potom samozřejmě zařazeny do příběhu. Takže Foglar, co k tomu říct, moje velká láska.